No tak jako pocity byly teda úžasný, já si to úplně teď nevybavuju, protože já vlastně jsem to dala a úplně jsem se otočila a celý tým na mě skočil, takže já moc toho nemám, ale rozhodně to byl výborný pocit. Prostě ty holky, jak prostě mluvili, bylo to úplně nádherný. Určitě je to i teď, prostě nevím, jestli to je sen nebo ne, ale prostě jdeme do finále a to, že jsem to rozhodla, myslím, že to bylo jenom kvůli tomu týmu a vlastně i díky té nahrávce od Vonky. Obrovský kámen ze srdce, samozřejmě, finále, že jo, to dobrý, dobrý, super. Jako nervy to bylo, ale pořád jsme věřili, že jsme lepší, že jsme dobře na puku, bruslíme, máme víc ze hry, jenom jsme se báli, aby jsme ubránili tu jejich nejlepší hráčku, trojku, a dělali jsme jí osobku, bylo dobré, že jsme rozhodli to prodloužení takhle brzo. Bylo to velmi těžké, protože Finsko to vlastně zavřelo už od začátku, nevytahoval se, nedělali forček, takže bylo těžké se prosadit, přehrát jen 2-1, 3-1, to vůbec nešlo, takže jsme se mohli prosadit jině střelecky, tím, že mají dobrou golmanku, bylo to hodně těžké. No, chtěli jsme golmanku unavit, chtěli jsme dát co nejvíc střel na bránu, chodit do dorážky, clonit jí a prostě je utahat, no, takhle. A jsem myslela, že se nám podaří dát aspoň 2-3 góly. Oni opravdu to uzavřeli, jak říkám, nebyli jsme dostatečně agresivní před tou bránou, zkoušeli jsme, je to vždycky těžký, když víme, že musíme dát gól, takže ho máme dát, tak se dostáváme sami pod tlak, ale nakonec to dobře dopadlo. No, oni byli takový tím, že vlastně hráli úplně za ňoura. Hráli ve čtyřech, bránili, prostě jenom bránili a čekali na vhodný okamžik, na break, aby nás jako potrápili, byli rychlí do breaku a šli vlastně jednou nebo dvakrát, šli tři na jednu, což samozřejmě pak nás tam zavřeli chviličku. Měli jsme nařízený, že máme hrát vzadu dvě obrané dvojice, nebo jako obrana dvojice, že jo, ve dvou. Dopředu samozřejmě útočit ve třech a jedna na vzadu. Ale dozadu jsme měli samozřejmě bránit všichni, aby nedocházelo k tomu přečíslení. Takže, a hlavně být na puku. Důležitý. Já si myslím, že se ukázal v téhle chvíli klid toho týmu, že opravdu nikdo je nejančil, podrželi jsme puk, rozjeli jsme si to a šli jsme jednoduše do zakončení. Vlastně Amerika tady má úplně jiný tým, než jezdil na mistrovství světa. Jsou tam jenom 2-3 hráčky z let minulých. Myslím si, že to bude stejný zápas jako proti Španělsku a proti Finsku. Bude to hrozně vyrovnaný, nebude tam hodně gólových šancí a to, co budeme moct, musíme proměnit. Američanky jsou rychlí, šikovní na puku, dávají si to, opravdu jsou dobrý, ale věřím, že my je dáme, že je porazíme. Ty první zápasy teda nebyly nic moc, no i proti těm Intkám, jak jsme to začali, tak to nebyl moc dobrý soupeř a špatně se rozehrávalo na tom mistrovství světa, ale teď už je to lepší. Na každý zápas se soustředíme a dáváme do toho maximum. Trenérka nám říká, ať se všichni chováme jako dospělí. Je to teda docela těžší, než jsem si myslela, protože vlastně i v repre do 15 je to takový, že jsme furt děti. A já si myslím, jako, že už se s tím trošku vyrovnávám i po těch zápasech, jak sbírám ty zkušenosti. Takže si myslím, že už to bude lepší a lepší. A je to hezký, že jsme po 5 letech ve finále, ale teď na stříbro vůbec nemyslíme. Všichni jsme tady společně, máme jeden cíl a jsme k němu hrozně blízko a myslím, že všichni potáhneme za jeden pro vás, aby to vyšlo. Je to skvělý, vlastně chlapi nás podporujou, my podporujeme je, je to opravdu bomba, že se oba týmy dostali do finále a oba bojujou o zlato a obou týmům přeju jen to nejlepší, aby to vyšlo. Hrozně moc se na to těším.